Naši věrní televizní diváci, vítám vás u 44. vysílání televizního studia Epigon. I v dnešních reportážích se dozvíte nejen nové, ale hlavně zajímavé informace z Vimperka. Přeji vám ničím nerušené sledování našeho zpravodajství. Střední škola Vimperk v Nerudově ulici připravila na pátek 25. října již 7. ročník Dne řemesel. Zúčastnila se její řada oficiálních hostů. Mezi zúčastněné zavítala první dáma České republiky, manželka prezidenta Ivana Zemanová. Při své první návštěvě našeho regionu si se zájmem prohlédla ukázková pracoviště, kde se prezentovaly učební obory školy, včetně těch s maturitou. Besedovala rovněž s výchovnými poradci ze základních škol Jihočeského kraje. Já se zeptám velice jednoduše, ano. Jak jste si užila tady dnešní návštěvu? Já jsem se užila, jak říkají děti ve školce, líbilo se mi to dobře. Ne, opravdu jsem byla nadšená, protože je tady jak opravdu drbotinka z mateřské školy, pak už jsou tady zájemci o studium a měla jsem i besedu setkání s učiteli a s profesory a bylo to velice příjemné. Jste měla i besedu s výchovními poradci. Jaké starosti mají, co jste si měla možnost vyslechnout a jak jim můžete pomoci? Já jsem přislíbila, že pokud bude něco v mých silách, takže jim samozřejmě pomůžu, co se týče školství, a neřekla bych, že by tam zazněly nějaké problémy, co se týče výchovy, co se týče chování. Byla tam spíš diskutovaná věcná problematika učňovského školství. Právě učňovské školství to bývá trošku přetřásáno v souvislosti s tím, že českých šikovných řemeslníků nám ubývá. Máte i ten názor, že nám chybí poctiví instalatéři, elektrikáři, zedníci? Já si myslím, že to nejde přehlédnout a myslím, že každý má zkušenost, protože občas potřebuje nějakou takovou řemeslnou práci, někoho si najmout na řemeslnou práci. A myslím, že jsme si o tom nejenom pěkně popovídali, ale ty dámy a pánové si myslím, že mají určitý způsob řešení, ovšem samozřejmě na prvním místě jsou peníze, na druhém místě jsou zákony, takže jako není to problematika, která by byla k řešení hned. Co byste doporučila ředitelům škol, učilišť a rodičům, aby na co by měli dbát při výběru povolání, aby skutečně mělo opět řemeslo zlaté dno a nemělo zlaté dno takové profese, jako jsou manažeři, PR pracovníci a tak podobně, aby skutečně jsme se vrátili k tomu základu? Já si myslím, že tahle ta problematika spočívá spíš v tom, že tohleto řemeslo nebo řemeslné práce nejsou počítány bohužel jako prestižní. Takže to ani necítí ten student, poté absolvent, necítí to tak rodina, bohužel ani společnost. A čím to podle vás je? A právě proto, že ti manažeři to, řekla bych, tak převálcovali. Jo. Myslíte, že se vrátí doba, kdy to bude tak, jak to má být, že to bude minimálně v rovnováze, že manažerů nebude tolik, ale bude dost a dostatek šikovných řemeslníků? Já bych si to přála, protože se říkalo o Češích vždycky, že mají zlaté ručičky, takže doufám, že to tak bude i nadále. Mezi dalšími hosty byl Bohumil Petrášek, starosta města Vimperk, Jitka Bednarčíková, ředitelka kontaktního pracoviště Úřadu práce ve Vimperku, Jana Krejzová, zastupitelka Jihočeského kraje a mnoho dalších. Střední škola Vimperk oslovila základní školy z celého kraje a nabídla jim možnost aktivní účasti. Letos pozvání využili základní škola Tomáše Garrigua Masaryka Vimperk, Smetanova Vimperk, Šumavské Hoštice, Čestice, Vodňanská Prachatice, Národní Prachatice, Zlatá stezka Prachatice, Čkyně, Vacov, Zdíkov, Vlachovo-Břesí, Husinec, Stachy, Povážská Strakonice, Český Krumlov Plešivec a speciální škola Vimperk. Dostavili se žáci 8. a 9. ročníků v rekordním počtu zhruba 400 žáků spolu se svými výchovnými poradci. Zúčastnila se také téměř 100 dětí z mateřských škol Klostermanova a 1. máje ve Vimperku, z Lenory, Bohumilic a z Frajungu. Tak já si myslím, že to bylo asi 12 škol, 6 mateřských školek a celkem to bylo 350 dětí ze základních škol a 60 z mateřských škol. V rámci 2. ročníku Mezinárodní soutěže družstev ve stavebním modelářství si děti vyzkoušely postavit modely domků z cihliček, dále načas stavěly papírové domky, které měly za úkol kreativně pomalovat. Dnešní den se opravdu povedl, já jsem nadšený, byla to úžasná soutěž. 2. ročník mezinárodního mistrovství družstev ve stavebním modelářství se opravdu povedl. Dneska jsme tady měli dohromady 4 družstva, z Vimperka přišlo nejvíce dětí a také obsadili 1. místo.
Druhé místo obsadila mateřská školka Lenora a třetí místo náš zahraniční host, družstvo z Frajungu. Návštěvníci Dne řemesel si s velkým zájmem prohlédli všechna stanoviště, na kterých žáci školy prezentovali svá řemesla. Některé činnosti si také sami vyzkoušeli. Největší zájem vzbudila mezi návštěvníky závodní dráha Formule 1, která byla střední škole Wimperk zapůjčena pro předvedení modelu F1. Studenti školy se již několik let účastní celosvětové soutěže Formule 1 ve školách. Zájemci si mohou na dráze vyzkoušet svoji pohotovost při startu formulek a porovnat svou rychlost se soupeřem. Na dalších pracovištích se návštěvníci mohli seznámit nejen s prezentací školy, ale i s praktickými dovednostmi žáků, kteří předváděli například práci s břidlicí, postup pokrývání na cvičném krovu, polifúzní svařování plastového potrubí, pájení měděného potrubí pro otopné soustavy, provádění keramických obkladů a dlažeb, zdění příček a ukázky zdění z KB bloků. Žáci oboru elektro demonstrovali zapojení tištěných spojů a další své práce. Novinkou bylo natáčení scének v improvizovaném studiu, které si zájemci podle předem připravených scénářů mohli sehrát. Výsledek jejich snažení byl žáky střední školy Wimperk natočen a po zpracování zúčastněné školy dostanou nahrávku se svými výstupy. Celá akce byla ozvučena technikou školního televizního studia Epigon, se kterou pracovali především studenti maturitního oboru mechanik elektrotechnik. Žáci také připravili řadu rozhovorů s přítomnými hosty, které byly živě vysílány ve školním internetovém rádiu. Opravárenské obory se prezentovaly na samostatném pracovišti, kde mimo jiné předváděly lesní vyvážecí techniku a opravy motorových pil. Obor stravovací a ubytovací služby připravil drobné pohoštění pro účastníky. Žáci tohoto oboru přímo na místě pekli čerstvý chléb, který nabízeli k ochutnání. Svá řemesla prezentovali i žáci z odloučeného pracoviště Prachatice. Jednalo se o obory kuchař-číšník, kadeřník a kosmetické služby, které zaujaly hlavně přítomná děvčata. Řada z nich využila možnost nechat se nalíčit, učesat, případně upravit nehty. Představil se i nový obor prodavač florista. Na tomto pracovišti si každý zájemce mohl vlastnoručně vyrobit drobný dekorační předmět. Většinu těchto činností si mohli zájemci z řad veřejnosti sami vyzkoušet. Formou soutěže si ověřili své teoretické vědomosti i praktické dovednosti, které byly oceněny drobnými odměnami. Součástí Dne řemesel byla i multimediální prezentace školy. Celou akci sledovali také zástupci tisku. Za Prachaticko News pan Zdeněk Přibyl, za Prachatický deník pan Jaroslav Pulkrábek a Václav Malina z Českého rozhlasu České Budějovice. S prohlídkou školy a s dovednostmi žáků se mohla seznámit i široká veřejnost. Individuálně využili možnost informovat se o studiu na naší škole i rodiče se svými dětmi. Pozvání přijala i řada bývalých zaměstnanců školy, kteří rádi využili příležitost k setkání se svými bývalými kolegy a se zájmem si prohlédli nově upravené prostory školy. V pondělí 14. října převzal starosta města Wimperk ocenění za prvenství v celostátním testu elektronické komunikace z úřady v rámci výzkumu Město pro biznis 2013. Vyhlašovatelem průzkumu je týdeník Ekonom, kdy vybraná města jsou hodnocena na základě nejrůznějších kritérií od podílu podnikatelů a firem, poskytování služeb a jejich cen, dopravní dostupnosti až po komunikaci veřejné správy. Celkové vyhodnocení krajského kola pro Jihočeský kraj pak bylo uzavřeno a vyhlášeno 24. října. Město pro biznis je anketa, taková soutěž, kterou pořádá týdeník Ekonom. Je to anonymní soutěž, ve které jsou hodnocena různá kritéria. Těch kritérií je kolem 50 v oblasti podporování podnikání ve městě. Jsou tam hodnoceny i kritéria, která město nemůže vůbec ze svého titulu ovlivnit, jako je dopravní dostupnost, stav přírody v okolí a podobně. Takže těch kritérií je velice mnoho, ale pro nás významná jsou kritéria, která hodnotí vztah města k podnikatelům, přístup státní správy, přístup samosprávy k podporování podnikatelů. Hodnoceno je více než 200 měst v České republice, jsou tam všechna města
a které mají takzvanou obec s rozšířenou působností a to vyhodnocování probíhá vždy jednou za rok. V letošním roce Wimperk v celostátním kole uspěl v kategorii elektronické komunikace úřadu se zájemci o podnikání, kde jsme se umístili na prvním místě, což bylo velice potěšující. A v této kategorii se hodnotí vlastně přístup pracovníků živnostenského odboru k zájemcům o podnikání. Anonymně je na živnostenský odbor poslán dotaz fiktivního žadatele o to, jakým způsobem by mohl si v tom daném místě zřídit nějakou provozovnu nebo podobně. A hodnotí se potom rychlost odpovědi, kvalita odpovědi a vstřícnost úředníků. To znamená i to, jestli ten úředník tomu dotyčnému nabídne případnou další konzultaci nebo mu poradí, jakým způsobem by měl pracovat. Že to není jenom striktní odpověď, pokud chcete přijít k nám na živnostenský úřad a my vám poradíme nebo podobně. Takže v této oblasti jsme zvítězili. Patří za to poděkování našim pracovníkům na živnostenském odboru, kteří byli v tomto roce nejlepší v republice a že to není náhodný výsledek, o tom svědčí i to, že v loňském roce se umístili na čtvrtém místě, takže ten náš živnostenský odbor funguje velice dobře. Tato soutěž má i krajská kola, kde jsou vyhodnocovány obce v rámci kraje. V Jihočeském kraji jsme se v letošním roce umístili na druhém místě. Je to sestup proti loňskému roku, v loni jsme zvítězili, ale i tak je to, bych řekl, stabilní umístění a svědčí to o tom, že Wimperk je místem, které je příznivé pro podnikání. Byť se to při pohledu ve městě nezdá, tak ta objektivní kritéria, která jsou hodnocena nezávislými pozorovateli, tak Wimperk vyhodnotila jako město v Jihočeském kraji, které je na druhém místě ve vytváření podnikatelského prostředí jako celku. Tak jak jsem mi říkal, těch kritérií je 50. Je tam, když nebo namátkou, stabilita krajiny, znečištění ovzduší, ceny stavebních pozemků, ceny bytů. V těchto dvou kritériích, co jsou ceny stavebních pozemků a ceny bytů, jsme nejlepší v Jihočeském kraji, kdy máme nejlevnější stavební pozemky a nejlevnější byty. Dále je to míra nezaměstnanosti, je tam i vzdělávání ve školách, počet dětí, počet strážníků městské policie na počet obyvatel, nezaměstnanost a těch kritérií je celá řada, takže skutečně to spektrum, které se hodnotí, je velice široké. Další kritéria, která se hodnotí, jsou i vlastně poplatky, které se vybírají od podnikatelů, to znamená poplatky za ubytování, poplatky za předzahrádky, poplatky za využití veřejného prostranství, takže těch kritérií je skutečně velké množství. Je tam i rychlost vyřizování agendy, odborná kompetence úředníků, vstřícnost a ochota úředníků. To všechno jsou kritéria, která hodnotí buď přímo podnikatele, kteří s tím úřadem přijdou do styku, anebo anonymní občané, kteří testují ten úřad dotazy a nebo přímo i jednáním na úřadě a testují vstřícnost úředníků a jejich kvalitu jejich odpovědí. Jaké výhody získáte vyučení nebo maturitou ve Wimperské střední škole? Nikdo jiný vám nedá tak širokou možnost ovládnout klasickou i moderní techniku v oborech pro kluky i děvčata. Od elektromechanika, tesaře, pokrývače, instalatéra a zedníka přes zahradníka, farmáře, opraváře, po kadeřnici, kuchaře nebo floristu. Škola ve Wimperské Nerudovce i s pracovištěm v Prachaticích se na vás těší. www.střední-škola.eu Ve čtvrtek 31. října proběhlo v obřadní síni městského úřadu ve Wimperku další vítání nových občánků města Wimperk. Slavnostního aktu při vítání občánků se ujala místostarostka města Jaroslava Martanová. O kulturní program tohoto vítání občánků se postarali děti ze školní družiny základní školy Tomáše Garrigua Masaryka Wimperk pod vedením Lenky Malíkové. Vážení rodiče, milé děti, dovolte mi, abych vás srdečně přivítala ve slavnostním sále Wimperské radnice. Dnešní slavnostní přivítání nových občánků provede místostarostka města Wimperk, inženýrka Jaroslava Martanová,
matrikářka Helena Váchová. Dále bude přítomná paní Maria Kurincová, manažerka poštovní spořitelny. Paní místostarostko, chtěla bych vám představit tyto nové občánky našeho města. Jsou jimi Adélka Kvostová, František Škorpí, Aneška Magátová, Petr Sýs, Tomáš Hanza a Tomáš Hrunek. Vážení rodiče, milá maminko a tatínko, dovolte mi, abych vám jménem našeho města i jménem svým vyjádřila upřímnou radost narození vašich dětí, malých krásných miminek. Narozením miminka jste se stali rodiči, maminkou a tatínkem vašeho miminka a zůstanete jimi do konce celého svého života. Dali jste mu život a získali jeden z nejkrásnějších darů života. Vaše děťátko je novým členem rodiny, které už si pevně našlo své místo a zůstane po celý svůj život její součástí. Jste to vy rodiče, kteří ponejvíce budete pečovat a vychovávat své miminko, které bude opakovat vaše slova a napodobovat vaše činy. S láskou a úsměvem budete sledovat jeho první krůčky, poslouchat roztomilé žvatlání a donekonečna odpovídat na jeho zvědavé otázky. Vaší odměnou bude jeho úsměv, láska k vám a touha být chován ve vaší náručí. Buďte mu proto oporou, rádci i učitel. Stojí na počátku své cesty životem, na které budou také překážky, trápení a mnohdy i zklamání. Buďte schovývaví v jeho chodách, zejména v době dospívání, nebo i vy jste prošli a dospívání. Společně hledejte správné směřování Boží. Snažte se, aby v dobrém, hřejivé prostředí rodiny s láskou a obětavostí svých nejbližších se rozvíjely jeho dobré vlastnosti. Vážení rodiče, maminko a tatínko, na vás je největší odpovědnost, kterou člověk má v své životě, a tím je odpovědnost za vychovat dítěte. Veďte je moudře a bezpečně jeho životní. Berete na sebe velkou část odpovědnosti za to, jaký člověk se přeji vám, aby byla vaše starost a odpovědnost ve výchově odměněna radostí z vašich dětí a prožili jste mnoho krásných, dlouhých a výjimečných společných chvíl. Na pondělí 4. listopadu svolal starosta města Bohumil Petrášek 29. zasedání zastupitelstva města Vimperk. Jednání bude zahájeno v 15 hodin a 30 minut majetkoprávními záležitostmi. Mezi ty patří několik koupí a prodejů pozemků na území města Vimperk a žádosti o převod pozemků z majetku Státního pozemkového fondu. Projednáván bude také návrh smlouvy o smlouvě budoucí kupní týkající se realizace stavby přístavba hasičské zbrojnice ve Výškovicích a žádost o povolení provozu kasína ve Vimperku na adrese Pivovarská 58. Dále se budou zastupitelé zabývat přehledem rozpočtových změn provedených radou města Vimperk a návrhem rozpočtových opatření týkajících se rozpočtu roku 2013. Dále je na programu jednání návrh obecně závazné vyhlášky města Vimperk o místním poplatku za provoz systému shromažďování, sběru, přepravy, třídění, využívání a odstraňování komunálních odpadů a návrh smlouvy o společném postupu při rekonstrukci komunikace a vybudování veřejného osvětlení vodník.
Projednán bude také návrh smlouvy o půjčce na pořízení investice Vimperk, sportovní areál, kanalizace a regenerace fotbalové plochy a finanční příspěvek města Vimperk na provoz chirurgické ambulance BH nemocnici Vimperk AS na rok 2013. Zastupitelstvo města se bude dále zabývat finančním příspěvkem města Vimperk na správu sportovních zařízení v majetku města Vimperk pro městské služby Vimperk SRO a žádostí o neinvestiční dotaci na program podpora terénní práce rok 2014. Mezi poslední body programu jednání patří možnosti využití bezpečnostní agentury a zpráva o činnosti městské policie Vimperk. Před zahájením jednání zastupitelstva města je připraven od 15 hodin již tradiční prostor pro náměty, otázky a odpovědi občanů města. V neděli 27. října se hráli vimperští hokejisté další zápas letošního ročníku krajské ligy ledního hokeje. Vimperští se představili jako hosté Českého Krumlova a domácím krumlovským hráčům podlehli 2-1 po samostatných nájezdech. Utkání začalo překvapivě v režii hostů z Vimperka. Kdyby byl stav po 10 minutách 0-3, nikdo by se ani nemohl divit. Hosté byli aktivnější, lépe bruslící a bylo vidět, že chtějí moc vyhrát. Za to domácí Český Krumlov působil až hodně spokojeně předešlými výsledky. Ale bohužel platilo pravidlo nedáš, dostaneš a v 17. minutě domácí z ojedinělé akce dali gól. Stav utkání byl 1-0. Do druhé třetiny vlétli domácí ve větším tempu a hosty zatlačili do jejich třetiny. Možná k tomu přispěla i 4 vyloučení téměř za sebou hráčů HC Vimperk. Hosté vše přečkali a kupodivu tentokrát po druhé dokázali čelit v oslabení i tak dobrému družstvu, jako je Český Krumlov. Ovšem přišla 26. minuta a po spolupráci Ondřeje Předoty a Vinče dává Ženíšek gól. Stav utkání je 1-1. Tímto výsledkem skončila druhá třetina. Poslední dějství začalo vyloučením hráče hostí. I toto však zvládli a pak přišla veliká šance, když rozhodčí poslal domácí téměř na celé 2 minuty do 3. Hosté bohužel nedokázali využít. Možná byla tato situace rozhodující. Domácí jako by si nevěděli s hráči z Vimperku rady. Hlavně při hře 5-5. Pak přišla osudová 57. a 58. minuta, kdy jeli sami na domácího golmana Vinč a pak slabý, bez úspěchu. Zápas takto došel za stavu 1-1 do samostatných nájezdů. Hosté slabý, Předota a Voltřich nedali. Za domácí dal Lukeš a domácí byli ti šťastnější. Vimperští tak získali za remízu v základní hrací době 1 bod. Je to první bod pro HC Vimperk, ale velmi důležitý a hlavně předvedená hra a úsilí všech hráčů v oslabené sestavě je třeba hodnotit kladně. V neděli 3. listopadu přijede na vimperský let David Servis České Budějovice. Vernisáž výstavy fotografií členů Vimperského fotoklubu je připravena v galerii U Šaška v městském kulturním středisku ve Vimperku na úterý 5. listopadu od 18 hodin.
Český dokumentární film Zuzana Michnová Jsem slavná tak akorát bude promítán v úterý 5. listopadu od 20 hodin. Film není klasickým dokumentem, jedná se o koláž vzpomínek, vzácných archivních materiálů, hraných scén, výpovědí osobností a záběry z vyprodaného koncertu v La Fabrice. Nevšední střihová skladba propojená emotivním vyprávěním a absurdními situacemi jako živý bláznivý sen, co nemá žádné hranice. Fantazie a abstraktnost textů Zuzany Michnové prosakuje po vzoru Buñuela i do pojetí hraných scén a vzniká chvílemi doslova obrazová báseň. Dobrodružný sci-fi film Star Trek do temnoty můžete shlédnout ve středu 6. listopadu od 20 hodin. Protože kapitán Kirk je stále horkokrevný a nedisciplinovaný rebel, způsobil drobnější galaktický incident, který by za normálních okolností skončil jeho degradací. Podmínky na rodné zemi ale normální ani zdaleka nejsou. Došlo totiž k bezprecedentnímu a devastujícímu útoku na hvězdnou flotilu a posádka Enterprise se nabídne, že dopadne pachatele, záhadného intergalaktického teroristu Johna Harrisona. Půjde o její dosud nejnáročnější misi. Velkoplošná projekce fotografií spojená s besedou s Pavlem Šimečkem je připravena na čtvrtek 7. listopadu od 19 hodin v městském kulturním středisku. Hlavním tématem besedy budou vytesávané skalní chrámy a další zajímavosti z cestování po Etiopii, zemi s nádhernou přírodou a bohatou historií v projekci Pavla Šimečka. Dnešní blok informací je již u konce. Děkujeme za pozornost při jeho sledování a budu se na vás těšit při dalším vysílání televizního studia Epigon.